poslední scéna z tohoto foťáku. Nyní se si myslím do tohohle foťáku začne nový věk. Den vážně. Vítám vás u mého cyklu Ještě to je zvuk. V tomto cyklu se zabýváme železničními mimořádnostmi v našem kraji. Samozřejmě vyskytují se i výjimky, jsou zde i díly z Brněnska nebo z Ostravska. Některé záběry jsou poněkud kvalitní, ale skoro všechny jsou vzácné a většinou se jedná o zajímavé mimořádnosti. To je asi tak vše. A nyní už přejdeme k dnešnímu dílu. Odjede od 5. nástupiště z 12. koleje.
Pravidelný odjezd 15 hodin 17 minut. Rychlík číslo 911 společnosti České dráhy ve směru Čumperk odjede od prvního nástupiště z páté koleje. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 56 minut. Zadní část vlaku pokračuje ze stanice v Zábřeh na Moravě jako spěšný vlak číslo 1711 ve směru Věsek. Spožděný rychlík číslo 1126 společnosti České dráhy ze směru Ostrava Svinov. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 52 minuty přijede ke čtvrtému nástupišti na 8. kole. Ze směru Nezamyslice pravidelný příjezd v 15 hodin 27 minut, který dále pokračuje ve směru Čumperk, bude na svém příjezdu asi 20 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události na trati. Přijel k nástupišti 1A na 9. kole. Vlak zde jízdu končí. Co? Cože? Ty bláho! Stanice Olomouc. Spoždění mezistátní expres číslo 104. Ty vole! Kvalitní společnosti České dráhy ze směru Žilina. Pravidelný příjezd 15 hodin 16 minut přijel ke třetímu nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 15 hodin 18 minut. Spožděný mezistátní expres číslo 148 Kvalmy. Vážení cestující, u druhého nástupiště na koleji třetí dávejte pozor. U druhého nástupiště na koleji třetí se bude posunovat. Dbejte osobní bezpečnosti.
Vážení cestující, osobní vlak číslo 3639 společnosti České dráhy ve směru Šternberg a Uničov, pravidelný odjezd 15:37 odjede od 4. nástupiště z 8. koleje. Vlak je umístěn vpředu ve směru jízdy, prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven pro odjezdu osobní vlak. Prostějová, pravidelný příjezd 15:27.
jedna a sedm kolej. To všechno jede na to. Ne, to je na zálce. Ne, to je na šumper. Co to bylo cestující? Stane s tím jde na šumper. No a všechny nepřeji na šumper. Dáme na šumper. Stáně nesmutný, já ti nechám vzpět na intro. Společnosti České dráhy ze směru Prostějovrat nádraží pravidelný příjezd 15 hodin 50 minut přijede třetí vlak na druhou kolej. Osobní vlak číslo 3685 Prostějovrat nádraží pravidelný odjezd 15 hodin 50 minut. Vlak je mimořádně veden národní soupravo. Yes.
16 hodin 27 minut přijede k pátému nástupišti na 12. kolej. Osobní vlak číslo 3828 společnosti České dráhy ze směru Nezamyslice. Pravidelný příjezd 16 hodin 25 minut přijede ke čtvrtému nástupišti na 8. kolej. Zpoždění osobní vlak číslo 3731 společnosti České dráhy ze směru Šumberk. Pravidelný příjezd 16 hodin 22 minuty. Číslo A to je pro dnešek. Budu se těšit v dalším díle. Do té doby, naschledanou.